Čus, já jsem Vašek z kapely Uterus. Jsem Indra z Rozdvojky. Za kapelu Absurd Terror Berry. To je rozbrindet, jo. Já vás chci pozvat k Josefovi do Pardubicích. A po mikulářský nadělení ve středu 7. prosince. Akce bude od 6 hodin do 10. Zlíček, Radegas, Punk a Metalcore. A zapojí 4 petky, to do vás nasedou 4 kapely. Punk a Metalcore. Absurd Terror. Brinde to. Rozdvojka na 3,5 Jacka. Uterus. Takže dnes se kde doma na prdeli a přijďte si užít po mikulářský nadělení. Tak si nepřijde. Tak si mě nepřijde. Ty vole.